jenom krátké stručné shrnutí po klubu ODS, zejména na otázky, na které se často ptáte. Zákon o anonymních akcích, zjednodušeně řečeno o zprůhlednění vlastnické struktury akcionářů, podpoříme v původním sněmovním znění, které vrátil Senát, není v souladu s evropskou legislativou, vytváří diskriminační podmínky, není možné pro něj hlasovat, podpoříme původní vládní návrh, který prošel sněmovnou. Stejně tak dnes by sněmovna měla schválit na návrh pana ministra Chalupy s naší podporou novelu zákona o zjednodušeně řečeno odpadech, ty solární panely, které byly již tolikrát tady zmiňovány a s chybou odeslány do Senátu a posléze vráceny prezidentem republiky, takže příští týden ten návrh vrácený prezidentem republiky nebude přijat. Ve čtvrtek by měl být zařazen na program na celý den, kromě interpelací, návrh zákona o Národním parku Šumava, vládní návrh zákona, kde předpokládáme dlouhou rozpravu a nechtěli jsme s tím zatěžovat dnešní den, kde by bylo třeba udělat ještě druhá a třetí čtení. Současně bych vám rád představil našeho nového kolegu, který přišel za Zdenku Horníkovou, která byla zvolena viceprezidentkou Nejvyššího kontrolního úřadu, pana kolegu Kochana, který zde tady již byl v minulém volebním období a vítám ho zpátky v našich řadách, měl by nadále působit v kontrolním a petičním výboru.